Měl jsem 7 dětí se svojí vlastní dcerou, kterou jsem tajně držel ve sklepě mého domu. Mé jméno je Josef Fritzl a povím vám svůj příběh. Nejprve vám řeknu něco o sobě, abyste se do příběhu lépe vcítili. Narodil jsem se v Rakousku. Vyrůstal jsem v době nacismu, což mě také velice ovlivnilo. Získal jsem titul inženýra, poté jsem začal pracovat a ve svých 21 letech jsem se oženil se 17letou Rozmarie. S ní jsem měl 2 syny a 5 dcer, včetně Elizabeth. Teď vám povím něco o už prezdívané Elizabeth. Narodila se v roce 1966 a vyučila se číšnicí. Já byl podezřelý, že jsem jí začal sexuálně obtěžovat již, když jí bylo 11 let. Roky plynuly a Elizabeth se chtěla jako každá mladá žena odstěhovat a žít si svůj život. To se ale nestalo, protože jsem ji jednoho dne nalákal do sklepa pod záminkou, že potřebuju pomoci s opravou dveří. Ve sklepě jsem ji omráčil chemikáliemi a uvěznil. Donutil jsem ji, aby matce napsala dopis, že se přidala k náboženské sektě. Dopis byl odeslán a to bylo také oznámeno policii. Docházel jsem za ní do sklepa, který jsem postupně vybavil primitivním sociálním zařízením, televizním přijímačem a videorekorderem. Chodil jsem tam minimálně 3krát za týden, abych Elizabeth a později i její děti znásilňoval a nosil jim jídlo. Po narození 4. dítěte jsem jim rozšířil sklep o 20 metrů čtverečních. Se svou dcerou jsem splodil celkem 7 dětí. 3 z nich žili ve sklepě se svou matkou, další 3 se mnou a s manželkou v domě. Jedno z dětí zemřelo, protože bylo nemocné a já jsem mu vědomě neposkytl pomoc. Manželce jsem vždy řekl, že děti nechala sama Elizabeth u dveří a odkázala nám je. Elizabeth děti učila ve sklepě číst a psát. Když jsem je chtěl potrestat, tak jsem zhasínal ve sklepě světla a nedával jsem jim najíst. Také jsem jim vyhrožoval, že do sklepa pustím jedovatý plyn, pokusili se o útěk. Podle mé snachy Kristiny jsem chodil do sklepa každé ráno v 9 hodin, údajně abych kreslil plány strojů, které jsem pak prodával firmám. Někdy jsem tam zůstal celou noc a má žena mi nesměla ani přinést kávu. Nájemník, který si v mém domě 12 let pronajímal pokoj, si stěžoval na zvuky, které vycházejí ze sklepa. Já mu vždy řekl, že je vydává plynový vytápěcí systém. Nastala ale situace, která by mě ani ve špatném snu nenapadla. Jedno z dětí upadlo do bezvědomí a já souhlasil, aby jí byla poskytnuta lékařská péče. Elizabeth mi ji pomohla dostat ze sklepa a přitom po 24 letech poprvé viděla venkovní svět na vlastní oči. Kerstin byla odvezena do nemocnice, kde se jí ujal doktor. Bylo jí zjištěno selhání ledvin. Později jsem předal doktorovi zprávu psanou její matkou. Lékařskému personálu se začal celý případ zdát podivný a tak upozornili policii. Já jim znovu řekl, že Elizabeth žije v sektě, což jsem chtěl potvrdit nejnovějším dopisem od Elizabeth. Policie kontaktovala církevního hodnostáře, zodpovědného za sledování sekt. Ten vyjádřil pochybnosti o tom, že tato sekta existuje a vyjádřil svoje zdání, že byl dopis sfalšován. O věc se začaly zajímat televizní stanice a Elizabeth reportáž o mě viděla v televizi ve sklepě. Prosila mě, aby se mnou a s dětmi mohla do nemocnice. Já jsem souhlasil a manželce jsem řekl, že se Elizabeth rozhodla vrátit. V nemocnici je všechny zadržela policie. Když policie Elizabeth přede mnou zaručila ochranu, vypověděla o svém 24letém pobytu ve sklepě. Krátce po půlnoci již měli policisté 3 stránky výpovědi. Během noci byla Elizabeth a její děti vzaty do péče. Já se další den přiznal k věznění své dcery a jejich dětí. Řekl jsem policistům, jak se dostanou do sklepa. Má žena byla seznámena s pravdou o tom, kde její dcera byla. Následující den potvrdili testy DNA, že jsem otcem všech dětí. Pár dní poté pořádala rakouská spolková policie tiskovou konferenci, na které s případem podrobně seznámila veřejnost.
Já jsem byl po všech výpovědích a po všech jednáních shledán vinným ve všech 5 bodech obžaloby a byl jsem odsouzen na doživotí. Stále jsem vězněn a ve vězení jsem si nechal změnit své příjmení na Meyerhoff. Má žádost byla povolena za poplatek 550 eur. Tohle byl můj příběh a vy nás nezapomeňte sledovat a zapnout si zvoneček, ať vám neuniknou žádné další reálné příběhy. Děkujeme za zhlédnutí videa.